Takže vás tu vítám u slibovaného gameplaye na hru Remember Me. Jak, pamatuj si mě, nebo zapamatuj si. Ještě si to stlumím, jinak za mikrofonem je Zdec12, kteří mě neznají. Ala a.k.a. Maser.cz. A jestli slyšíte v pozadí nějaký mluvení, abych byl slušnej, tak to jsou moje děti, nebo spíš jako dcera zatím. Kluk se uklidnil, 60 by mohlo stačit. Já. Jazyk čeština není, na ten se prej zapomnělo, jako vždycky. Takže 60. Dobře. Jdeme do hry. Co myslíte? Mohli bychom jít do hry? Mohli bychom jít do hry. Něco vám o tom řeknu, co jsem tak jakoby zjistil, vyzkoumal a tak. Ale budu muset pardon. You'll need to break some security locks along the way. Bad request owned a pick socket, never left home without it. Překřikovat svoji dceru. Where the prisoner's personal belongings are kept. Where am I exactly? Where the most promising patients were sent to serve as guinea pigs. I'm back here. And it's your fault. Takže tohle je naše hlavní kozatá hrdinka s pěkným zadkem, která s takovým zvláštním zadkem, o dvě čísla těsnější gatě. Tady to jsou hašlerky, když vám dojde vlevo dole, máte bar se zdravím. Takže medikit. Tohleto mnozí nevědí, možná zatím, k čemu to slouží. To vám ukazuje zhruba přibližnou pozici, kde máte na upgrade jako vylepšení, já teď nevím, jak se to přesně nadává. Vylepšení, prostě taková škatulka, zdraví, pak ještě, já to teď nemůžu ukázat, kde pak to je schovaný. Já vám to ukážu za chvíli. A různé testy paměti. Tak, tohle by bylo. Některé překážky samozřejmě, že nejdou přeskočit, ale co bychom chtěli, že? Tak, to přeles, šup. Jo, Nilin nebo Nelin. Nějak tak se jmenuje. Takhle si normálně posouvám dveře. A teď musím najít, jak mi to ukazovala na tom, na té televizi, nebo na tom hologramu. Vlastně jakoby ten upgrade. Musíte jich najít celkově 5, aby se vám odemklo vylepšení. Tohle taky není ono. Je tady něco? Není tady? Je tu, jo, je tady něco. Tak pik. Pik je sokek. Je dostaneme možnost otvírat VIP dveře. Perfect. You can use it to break safety locks. Let me guess. Já jsem včera kousek hrál. Tady jsem to utnul. Tak ještě. Jo, můžete vlastně otevřít zabezpečené dveře. Security, tajné zabezpečené. Jo, s přístupem prostě. No jasně, dobrý. Tak. Teď bych měl zavřít panel. Za chvíli. To je jako, že použiju DNA, prostě otisk ruky. Mohlo by tam být Thor. Řecký bůh. Ještě. Jo, teď to musím. Takhle to zavřu.
Takhle si to otevřu. Jo. Tyhle šváby, já tomu říkám šváby. Mají to... Těch je 55, jak vidíte. Máme novej otevřený combo lab. Což si můžem přidat... To je někde... Jo, tak třeba tady. Do regenerace. Abyste mohli kombinovat, tak musíte třeba zavřít dveře a dostat se dál. Jo, aby šly třeba tyhle ty dveře otevřít, nebo vlastně to okno. A posunout s tím. Ještě by tam měly být jedny, že jo? Philip Morris. Ne, v těchhle nic není. Dobrý, tak nevadí. Jo. Nilin. Takže co to tam máme? Draven. Focus Boost. Vidíte, takže boosty regen a takový tyhle věci. To máte pak v tom báru. Tohle by mělo být poslední. Jenže jsem ještě nepřišel na to, jak se dostat dál, tak doufám, že to nebude fail. Hra jede docela hodně slušně na to, že to mám skoro na úplně hardcore. Tamhle jsou dveře. Jo, ale jak to s přístupním vůbec nevím. No něco s okrem, ale... Prosím vás, nevíte, jak se to otvírá? Tak, teď jsem to zavřel. No je to totiž něco jako by hádanka, no. Nebo, ne, no, dá se říct, že jo. Částečně. Cink. Teď vidíte, teď nejde zavřít, jo? Jo, nejde. Takže musím otevřít tady to. Ale si to dělám blbě. A teď by to mohlo jít i tady. Ne? Aha, takže ono to funguje i přes okno, dobrý. Takže zavřu tohle okno, ten okno s panelem. Jo, bingo. To jsem si včera nevšiml. No, já doufám, že tady nebude něco dalšího. Dobrý den. Tady máme svoji mamu. To pokud to budete hrát, tak budete vědět, o co se jedná. To je její dcera. Nelin asi. Co se to tady válí? Je tady někde něco? Transfer. Tady tudy. Že by tudy? Kudy? Tohle zavřený? Proč je to zavřený? Tudy? Pip pip. Hele, tady. Takže taky... Memory Nesis. Nesist. Nebo jak se to vyslovuje, to je úplně fuk. Ale dalšího. To bude, to je fail, tohleto. Jsem vám chtěl něco ukázat, nějaký komba. A bombony. Tady ještě musí být někde okno. Někde. Aha. Vidíte, je to prostě kombinace. Jakoby. Že tohle zavřu, abych si mohl otevřít tamto? Ne. Cink, tak. Vyhráváte v pokru. Dobrý. Je dobré, že to má i dosah jako přes sklo. A tyhle ty zmeci. Tyhle ty zmeci se dají zabíjet ve světle, ale pak jsou ještě jiný. Jo, tady máme Memboost, nebo jak to je. A ne to, potišejc, děkuju. Teď se určitě zase smějete, že...
Že by, kdyby to mohlo být. Jo, tam tudy jsme přišli. My jsme to celý vlastně obešli. Že... nějaký stůl, skápnutý robot a u něj další robot. Aha. Je to pěkně zabezpečený, jo. Jen co je pravda. Vidíte, jako když zakopne. Skáče. Tohle je nejrychlejší speed. No, to je nějaké lagy. Searching. Please be patient. Jo. Searching. Please be patient. Co? Welcome, Dr. Green. Aha, vidíte, ono si to myslí, že jsem Dr. Queen. To je paráda. BB4 blok. Prese. Vypni to. Děkuju. Takže teď bych měl najít někde toho robota. Se pokusím to nějak urychlit, ale chci vám slíbit. Oni totiž takhle, ve hře, co vám můžu naznačit, jde o to, že ovládli jakoby lidstvo, založili si na tom... Založili si na tom mega společnost s pamětí, paměťová banka, asi takhle. A okradli, koho mohli. Takže tudy ne, tudy ne, tudy ne, tudy taky ne, tak jediný co zbývá, tak tudy. Kviles, no tak. Trošku. Občas je chujná kamera, což s tím nemůžu nic dělat. Ale nemůžu jaksi najít toho robota. To bude třeba někde jinde. Teď si myslel, že se to rozjede. Toto je výtah. Pro ty, kteří prostě nevědí, že výtahem se dá jezdit jako eskalátorem, že? 27%. Jo, měli jsme najít špatného kluka, jak vidíte, tak už mu to tam vzadu bliká. Mu trošku vygumovali mozek. Nebudu vám říkat, kdo to udělal. Jo, super, doufám, že to nejede sem. Tohle jsou, jak vidíte, zabijácký roboti. Si hraj. Tak, a já musím zdrhat. Nebo co? Tak vám to konečně něco ukáži. Boje jsou docela tuhý, pokud se vám nepodaří... Co je? Jo. Pejskové. A je. A to je ten právě problém. Pojďte, pojďte, pojďte. Musíte je zabíjet ve světle, no. Au. Ale jinak je to zábavný. Boje jsou jako... Teď vám ukážu něco, třeba bombu. Srandovní prostě, jo. No a teď potřebuji vyndat tohodle blba, jenže je problém, že si musím změnit styl boje. Takže teď si to... No tak pojď dolů, já chci regen. Všechno do regenu, protože na tohle zmetka potřebujete... Vypni to, děkuju. Běž si hrát vedle. Tak, nedělej blbosti. Na tohle zmetka prostě potřebujete, abyste měli regen, jinak ho nezabijete. A přišel bych o život, že jo.
Dobře, tak třeba tohle. To se mi trošku nepovedlo, jsem se spletl tlačítko. Tak, jak vidíte, jak mi to sebralo prostě zdraví a tamhle je další, no super. Otevři! A další pejskové. 4? Super. Jaj, on je může... Senzo Kamo? Takže já použijem Senzo Kim. Nebo jak se to vyslovuje. To modrý, to je právě ten boost, o kterým jsem vám říkal. Což se vám něco jako energie doplňuje. Jo, a teď do nich můžu normálně mydlit? Nebo co s nima mám dělat? To je hustý. To je hustý, takže... Teď už si můžu předělat komba na tvrdý. Dáme si to do tvrdých. Ale regen si tam nechám určitě jeden. Takže jeden hit bude... Jo, jasně. Já se s váma mazat nebudu. Hele, ještě jeden pejsek. No a teď tady budu před ním běhat, bohužel. Jsem... Nečekal, jakože. Dobrý. Všichni? So Quaid's trying to find out the origin of the Leapers. That's how he began. Then he discovered. Doufám, že tuhle potvoru bez mozkovou nepustí, protože vlastně jak nemají myšlenky, jak jim tam akorát dávají instrukce. Holy shit. Oni po vás prostě jdou. Okay, I'm in. We stop him no matter what the cost. You have to find Bad Request Cell. His memories will guide you right to Quaid. Takže se mám zase dostat k tomu klukovi. Meďa bé bubu. A ne to, nech toho. To je sice pěkný, ale já bych chtěl tu lékárnu, že? Nemám energii, nebo co? Já se za chvíli vrátím, jo?